Be Fashionable With, kde si každý díl povídám s osobnostmi, které nejen módu u nás formují, ale opravdu ji žijí. Pozvání do 4. dílu podcastu přijala Natálie Marie Vlčková, zakladatelka české značky Adolfináta, jednoho z nejviditelnějších lokálních módních projektů posledních let. Natálko, vítej. Ahoj Debbie, děkuji moc za pozvání. Já moc děkuji, že jsi ho přijala. Nádherně si to uvedla, děkuji. Vrňme se úplně na začátek. Kde a kdy se zrodil nápad založit Adolfinátu? Tak to vím úplně přesně. To bylo, když jsem háčkovala pod stolem v advokátní kanceláři. A prostě věděla jsem, že tohle to jako nebude moje životní cesta. Strašně mě štvaly všechny paragrafy, všechny jako právníci všichni vlastně, jako celá ten korporátní svět? Ani možná ne jako korporát jako takový, to by mi zase tak nevadilo, ale prostě právníci obecně, což je strašně jako divné říkat, protože můj přítel je právník, moje nejlepší kamarádka je právnička, já jsem právnička, ale prostě tak nějak celý ten pohled na ten právnický svět mě štval. Já jsem prostě ještě kreativní duše, která potřebovala promlouvat. Jo, přesně tak. No a jaký je vlastně ten jako příběh za zrozením toho názvu Adolfináta? Tak já jsem věděla, že chci, aby to vycházelo z nějaké mojí tradice, z mých jako kořenů, z celé té rodiny, aby to fakt dávalo smysl, protože nemám ráda, když se věci pojmenovávají prostě jako nejhorší věc v dnešní době zadáš jako prompt do ChatGPT, jako vymyslíme název značky, no tak to mě úplně jako irituje, prostě pro mě to fakt musí jako být smysluplná věc. Takže jsem si vypsala všechny jako různé jména v různých jazycích, různé jako tvary těch jmen a vlastně ve výsledku třeba po měsíci jsem dala dohromady jméno mojí prababičky a část mého jména a vznikla Adolfináta, jako Adolfína a Natálie, takže mi to najednou začalo dávat smysl a pak už se to tak ujalo, že vlastně jsme to nepřestali používat. Což dává i smysl, protože vlastně na značce pracuje jak tvoje ségra, maminka, tak i snad babička, že jo? Babička nám vždycky jako odmotává klubka a vždycky má pocit, že je strašně jako součástí, ale nestane se ti úplně, že si něco objednáš z e-shopu a dělala to moje babička. Ne, já jsem si právě dlouhou dobu jsem si myslela, že tak je upřímně. Jo, ne. Většinou určitě na to někde v ateliéru sáhne moje ségra, moje mamka a potom spoustu dalších různých děvčat, ale babička většinou jako v neděli odpoledne nám jenom odmotává klubka, ale má jako pocit, že je součástí, takže my jsme rádi, že je součástí. Ty prostě zaměstnáváš celou rodinu. Kromě taťky. Ten zaměstnává ale ten druhý zbytek. Ségra má taky, že vlastně dílčí úkol v té firmě. Jo. Ona se stará vlastně o tu výrobu. Klidně to můžeš nějak popsat, jak to vlastně vypadá u vás. Jo, přesně tak. Moje ségra vlastně obstarává jako komplet plánování a distribuci objednávek všem holkám v týmu. Takže když teďka přijde objednávka, tak Verča o ní ví a když bude zadávat práci Františce, Vendě, Pavle, komukoliv, tak prostě přesně ví, komu co zadá, nachystá mu na to klubíčka, vyzvedne to, zkontroluje a potom už to přechází dál Zuzance a Evy a ty to zabalí a potom to už funguje jako klasický e-shop. Ale ta výroba, tím, že všechno je ručně dělané a ještě z materiálu, které jsou často jako komplikovanější, aby byly opravdu udržitelné, tak je to takový dlouhý proces. Pojďme se ještě vrátit na ten začátek. Řekni, nebo popišme třeba trošku blíž, jaký byl vlastně přechod z práv k tomu být jako full-time vlastně creator značky? No, bylo to náročné, protože já jsem se toho bála vlastně z toho pohledu jako těch právníků. Já jsem se ani tak nějak jako nebála, co řeknou lidi jako ve fashion nebo tak, protože jsem věděla, že to je do jisté míry takový jako otevřenější svět než ten právnický, takže já jsem si říkala, jako teďka budu chodit do školy a bude to strašně trapné, protože ti lidi jako budou vědět, co dělám jako na sociálních sítích a pak mě uvidí ve škole a bude to divné, ale najednou to začalo v prvním týdnu úplně rychle opadat, protože třeba prvních 10 šál, což byl úplně jako první drop, který jsme měli, tak to všechno vyprodali moji spolužáci z práv. Takže byli velmi podporující. Takže naopak jako byli podporující a jako pomohli mi vlastně vyprodat tu první věc, takže to bylo super.
O Adolfinátě se vlastně mluví jako o slow značce. Je to vlastně pomalá móda, velmi udržitelná. Tak co to pro tebe znamená? Asi celý ten proces toho, že vlastně já nejdřív musím zvolit vlastně vhodný materiál, který tak nějak souzní vlastně s celým tím konceptem. Domluvíme toho dodavatele, vybereme ty barvy, které jsou taky pro Adolfinátu hodně specifické, takže ta paleta už tak musí být dost široká, abychom si z toho byli schopni vybrat. A potom se ten produkt nějak dostane ven a ty si ho můžeš objednat. A když si ho objednáš, tak vlastně čekáš ještě asi 14 dní, než my ho vyrobíme konkrétně přímo pro tebe. Protože nefungujeme tak, že bychom měli něco skladem, takže to vlastně funguje tak, že je to celý dlouhý proces toho, než se ta věc vlastně přímo pro tebe vyrobí. A jak vlastně je jako náročné tvořit takhle udržitelnou značku v Česku? Je to náročný proces? Jsme jako země k tomu vlastně, jako jak k tomu přistupujeme? Já si myslím, že to není tak náročné jako jinde po světě. Myslím si, že tím, že jsme součástí Evropské unie, tak to prostě po celé Evropě je mnohem jednodušší. A pro nás i třeba jako přechod na shipping po EU byl vlastně jako relativně jednoduchý proces, že jsme nemuseli řešit žádnou jako místní legislativu. Vůbec jsme se vlastně nemuseli jako radit s opravdovými právníky. Já se neberu jako opravdového právníka. A nemuseli jsme vůbec vlastně to takhle jako do detailu řešit, protože na celou EU se aplikuje to stejné. Takže vlastně si myslím, že v Česku je super podnikat. A jak vlastně jako ještě těžké balancovat mezi tou tradicí a jako tradicí té ruční výroby a potom, že ten svět vlastně i módní je dneska velmi rychlý a samozřejmě ta poptávka je asi velmi, velmi vysoká, tak jak se snažíte jako vybalancovat to, že ti zákazníci ty novinky chtějí pořád? Máte jako nějaký stálý sortiment nebo třeba jako přidáváte? Jo, máme stálice, které se prostě opakujou, které se objednávají pořád, ale k těm vždycky přidáváme nějakou buď třeba limitku, nebo nějakou novou barvu, nějaký nový styl, nový materiál a často to může být i ten stejný produkt, ale my jenom obměníme ten materiál a už vlastně pro člověka, který jako není v tom tolik hluboko, to vypadá jako nový produkt, ale vlastně my vždycky jenom přidáváme nové verze. Takže se nesnažíme úplně jako, jo, teďka budeme dělat prostě tohle, tamto ze všech jako různých směrů. Vždycky se snažíme rozpracovávat to co už máme, ale vlastně jako z různých materiálů. Vlastně před koncem roku jste vydali novinku, Madonu, úplný bestseller, tak vlastně úplně, a ta úplně vybočuje z toho, co jste vždycky dělali. Tak jak vlastně tento produkt vznikl a nebála se třeba zařadit takhle jako úplně něco, co vybočuje vlastně z Adolfináty? Strašně jsem se toho bála. A proto jsem to taky udělala až po tak dlouhé době, protože já jsem si myslela, že jako lidi od nás pořád budou chtít jenom jako háčkované věci. A i když jsme dělali třeba jako pyžama nebo věci, které byly vloženě šité, trička a tak jsem vždycky jako měla trošku respekt, jakože vlastně je to něco jiného. A teď tohle bylo úplně něco jiného. A já jsem si fakt jako nemyslela, že to bude bestseller, ale to tak dost často je. Když si to nemyslíš, tak se to potom stane. No. Takže nebyl od začátku cíl dělat i kožené kabelky? Nebo vždycky jsi to měla v hlavě, že chceš i jako přejít na tento typ? Jo, jako měla jsem to v hlavě, protože jako háčkované kabelky tady nás jako nepotáhnou jako ta hlavní síla do nekonečna. Prostě jako už je to jakž takž jako firma, která funguje sama o sobě, musí prostě platit faktury, mzdy, daně a to všechno, aby to všechno utáhlo vlastně jenom háčkování, tak je jako velký risk. Vlastně spoléháš jenom jakoby na jednu část, strašně malinkou část toho sortimentu, který jako v té modě je dneska, takže jsem tak nějak chtěla jako zabrousit do kůže, ale bála jsem se jako hrozně. A vidíš vlastně Madonu jako začátek nové kapitoly Adolfináty, nebo je to třeba výjimka? Jako produktová výjimka?
Určitě je to začátek nové kapitoly. Takže se můžeme těšit na další takové produkty. Už mám nějaké nové vzorky v kanclu. Takže jo, určitě, protože já jsem jako vůbec nečekala ten ohlas. To jako pro mě bylo úplně jako obrovské překvapení. Já jsem si myslela, že ten stok, co jsme měli, 150 kusů, že máme na 2 měsíce. A to bylo do 2 hodin pryč. A v těch dalších dropech se to zkracovalo prostě na pár minut a potom na pár sekund. A já jsem vůbec nechápala, co se to děje. A vlastně ti lidi nám jenom pořád dávali další nápady, další barvy, co by chtěli a tamhle ten pásek a tamhle ten peněženku. A teď jsem trošku prozradila, ale všechno prostě. No pásek, že vlastně vychází i z toho designu docela. Přesně tak. A je těžké k tady tomu masivnímu pásku doladit nějaký jako super další pásek. Takže těch dotazů bylo spoustu, no. A já jsem tak nějak jako nedokázala odolat. Takže určitě. Takže stane se i občas to, že ti dá vlastně zákaznice jako nápad a ty ho pak zrealizuje? To se stává strašně často, protože já se hrozně snažím jako ty lidi do toho celého procesu vstáhnout. A myslím si, že to je v dnešní době fakt core, jako dělat to, co po tobě chce ta cílovka. Vlastně dát jim to samozřejmě o level výš, jako než si to třeba dokážou představit, nebo prostě v lepší kvalitě, s lepší službou, s nějakou další přidanou hodnotou, ale vždycky tam mít jakoby tu původní myšlenku od těch lidí, protože to je potom jakoby základ toho, proč prostě jim se to asi líbí. Vlastně takhle já i Adolfina to vnímám, že to není jen značka, ale má kolem sebe i silnou komunitu. Tak jak se ti vlastně podařilo vybudovat takhle jako skvělou skupinu lidí, co ji podporuje? Asi čistě upřímností, protože já jsem tak nějak, když jsem začínala, tak vlastně svět sociálních sítí nebyl ještě vůbec tak otevřený, jak je teďka. A teď, když jako člověk vidí, že prostě algoritmu se líbí jako být upřímný a být autentický, tak to lidi jako proto dělají, ne proto, že by chtěli být upřímní a autentiční. Takže když jsem s tím začínala, tak to bylo jako až divné. Jakože jsem se bála a bylo to pro mě úplně stejně za hranou. Kus sebe vlastně ven. Jo, ale vlastně lidi to vždycky jako strašně dobře přijali, takže v tom vlastně jsem se utvrdila, že je to vlastně takový náš safe space, že jim vlastně můžu, jako, že s nima můžu být 100% transparentní, jako, že my normálně dáváme ven, jako co nás stojí, co prostě musíme udělat pro to, abychom mohli vytvořit další projekt, co prostě musíme zaplatit tady, tam a prostě ty lidi to baví, jako vědět. Myslím, že to je i velká jako výjimka naší generace, že vlastně jsme velmi jako sdílní a otevření, což si myslím, že generace před náma takhle neměly. Určitě. To já jsem si vždycky myslela, že bych jako chtěla žít v jiné době a v jiném století, ale ne, jako pro mě Gen Z je vlastně jako obrovská část mě. I když si někdy myslím, že jsem taková jako babička vnitřně, ale určitě ten styl, jakým komunikujeme a to, jak řešíme vlastně konflikty, jako život, přátelství, tak to je vlastně obrovská část, která mě tak nějak inspiruje. No. Já si myslím, že samozřejmě i jako vedení značky tě asi donutilo do jisté míry trochu dospět. Tak co tě to třeba naučilo jako sam o sobě, jako být vlastně takhle jako ředitelka nějaké společnosti? Tyjo, strašně moc věcí. To jako by už asi teď bylo na knihu, ale jako já jsem tomu vlastně tak nějak dedikovala úplně všechno. Jakože celý můj život. To je pravda, že já vlastně vždycky, když jsem se s tebou potkala nebo se bavíme, tak vím, že jako zrovna pracuješ, vlastně ty pracuješ pořád, jo, víceméně. Jo, ale jako nepřijde mi to tak. Jako první rok to byla taková ta vyloženě práce, že já jsem jako pomáhala těm holkám v té výrobě. Potom, jako když už jsem neháčkovala, tak jsem pomáhala aspoň balit objednávky. Když už jsem nebalila, tak jsem pomáhala aspoň prostě natáčet videa. Vždycky jsem prostě byla vyloženě v té exekutivě. A to mě vlastně dost obíralo o ten čas, kdy já vlastně jako velkou většinu času bych měla jenom přemýšlet nad tím, jak tu značku posunout dál. Ano. Což je vlastně jako strašně moc času, který bych se měla uvolnit a celou tu exekutivu předat někomu jinému, což je hrozně těžké ze začátku. Ale i teď samozřejmě jako koordinovat celý ten tým a tak nějak
jako řešit takové prostě denodenní věci, které se jako vždycky budou dít a já to pořád říkám, že prostě podnikání je jenom o tom, že denodenně řešíš jako nějaký problém, ale tak nějak jako to celé úplně tak nějak nezměnilo. Já jsem asi vždycky byla podnikatelka tělem i duší, ale tak nějak jako doupravilo tu moji osobnost a vlastně se v tom cítím jako strašně dobře. No a jak se třeba vyrovnáš se stresem, když máš jako velký tlak, každodenní evidentně, tak co děláš, aby se trošku vybalancovala? Aha. Já se přiznám, že já musím jako úplně vypnout, což je hrozně těžké a jako jsem přesně ten typ, co jako se ve 2 ráno zbudí, otevře si poznámky a napíše si jako co ho teď zrovna napadlo jako k jedné objednávce, kterou někde zahlídl koutkem oka a pořád se mi jako stává tady ten mikromanagement, ale jako když si potřebuji fakt odpočinout, tak já prostě koukám na kriminálky. Fakt jako, to taky. To mě jako dokáže fakt vypnout. A to je jako málo co. Je třeba nějaký Adolfináta kousek, který ti utkvěl jako v hlavě a k kterému máš třeba dodnes jako nějaký největší vztah? Nějaký produkt? Nevím, jestli to jsou vyloženě produkty, protože v tom jako už fakt vidím tu práci a je to postižení, že jako pořád jako kontroluju každé očko, aby celý ten obraz jako byl dokonalý, ale asi to, k čemu jako mám největší vztah, jsou věci, které jako nosím já, které vlastně mi třeba pletla moje mamka, nebo které jsme dělali tak nějak jako s holkama dohromady, já, mamka, ségra, tak to jsou věci, které jako nosím jako fakt x let a jako svetry, které mi mamka pletla, tak ty jsou klidně jako 7-8 let staré a nosím je pořád, takže to jsou takové kousky. Nebo ty už to sama nakousla, že vlastně jste podnikli expanzi i do Evropy, že teďka posíláte balíčky i dál za hranice, tak jaké vlastně trhy vám dávají největší smysl a jak to funguje? To je hrozně těžké to vyhodnotit, protože každá ta značka funguje někde líp, někde hůř. My jsme se snažili jít trošku netradiční cestou, protože já jsem to hodně konzultovala s naší auditorkou, která tady tomu hodně rozumí a ta si myslela, že by bylo super jít jako na Balkán. Že vlastně tak jak jako pro Česko, kdysi vlastně Německo a Západ byl jako top a všichni jako jsme tam chtěli být, tak jak se to posouvá už směrem na východ, tak prostě tyhle jako východnější státy teďka vzlíží vlastně k nám. Úplně stejně jako my jsme jako tehdy vzlíželi prostě víc a víc na západ. Takže jako na základě tady té myšlenky jsme tak nějak šli jako Rumunsko, Chorvatsko, Bulharsko a dávali jsme placenou reklamu tam a vyšla nám z toho úplně jiná země. Nejvíc jako prokliků a odezev na všechno možné, co děláme, je ve Španělsku. Ve Španělsku. Takže a vlastně teďka to asi funguje teda jenom skrze e-shop, ale máte třeba v plánu být i v nějakých jako concept storech, buticích a tak? Určitě. Pro tento rok bychom to chtěli trošku víc unifikovat a mít v tom jako lepší systém, abychom našli jako super obchod, měli přímo jako připravenou nějakou paletu barev, kterou tam chceme dát, paletu produktů, rovnou se s nima domluvit, aby to celé jako bylo mnohem plynulejší ten proces, protože takhle, když jsme někde byli, tak jenom proto, že mě se někdo ozval, protože právě jsem neměla vůbec čas jako na to řešit jako s někým dál, ale tím, že teďka mám jako na full time slečnu, která mi pomáhá právě se vším, co jenom jako mě napadne a ona to jde řešit. Takže to je vlastně jako super síla, která nám teďka pomáhá vlastně s tím, že chceme jí něco realizovat, tak rovnou už jsou 2 ruce a 1 hlava, která to půjde realizovat. A to jsou přesně tyhle ty obchody, festivaly, různé akce. Strašně nás teďka jako jeden pán tlačí na Ibizu, ale jo, ale tak ono vlastně ta značka má takový trošku jako letní vibe, že vždycky tu svoji vlastně háčkovanou vytahuju v létě, takže to asi jako jo, ale jako je to pro mě pořád jako daleko za tou komfortní zónou, jako někde být offline a ještě jako mimo Česko, takže uvidíme. Rozumím. No a vlastně máte už nějaký zákaznice z zahraničí?
Jo, já jsem koukala, že i vlastně Madonu v těch jako prvních 2-3 dropech jako chytly holky třeba z Polska, z Maďarska. To jsem byla úplně překvapená, protože vlastně to se dělo v tak strašně rychlém sledu, že já jsem tak nějak jako úplně zapomněla na tu angličtinu a všechno jsme komunikovali jenom v češtině, jakože vůbec k tomu nebylo žádné info jako v angličtině a stejně jako by tam ty objednávky padaly a to jako na to nejela žádná reklama, to ty jako holky musely být fakt ready a fakt prostě jako jít a objednat si to úplně stejně jako prostě holky v Česku ošly, tak to jsem byla úplně překvapená. Tak asi to je tím, že vlastně cítíte tu reklamu, že jo, na Instagramu hodně. Jo, přesně tak. Na Evropu, takže asi díky sociálním sítím si oni toho všimli. Přesně tak, všimli si toho a pak prostě čekali na tady ten jeden produkt. Ale teďka od ledna už máme takovou lehounkou reklamu i na Madonu, takže možná půjde ještě dál do Evropy, no. No a ty jsi vlastně říkala, že plánujete i nějaký další barvy, tak prozradíš nám třeba jaký? Hodně si lidi píšou o takovou jako tmavě olivově zelenou a tmavě modrou a to mi přijde jako dobrý. Ale modrou jste vlastně i měli, že jo? Měli jsme modrou, byla taková jako petrolejovo-tyrkysová, ale tmavá a ta jako je taková hodně odvážná, takže my jsme těch kusů, respektive toho materiálu na ty kusy vzali o dost míň než na ty ostatní, ale jako taky se vyprodala. A potom jsem si řekla, ale bylo by super mít některé barvy, které jako uděláme jednou a dost. Aby to byly fakt jako limitovaný. Ať prostě nechodíme všichni v těch stejných barvách. Ty jsi vlastně v minulých letech byla součástí projektu třeba She's Next by Visa, nebo jsi vystoupila i v pořadu televize Nova v Jámě Lvové. Tak vlastně co ti tyto vlastně projekty přinesly? Asi ujištění v tom, že to děláme dobře, protože pro mě vlastně velkou část, protože my jsme na trhu vlastně 3 roky, takže třeba první 2 roky jsem byla taková jako hodně nejistá v tom, že jsem nevěděla vlastně, jak to berou ostatní lidi, kteří nejsou v té naší cílovce, kteří nejsou jakoby v té naší bublině, která je dost specifická a vlastně jsem se tak nějak bála, že to pořád berou, jakože si vlastně háčkujeme někde něco na koleni a že jako nemám umprum, nemám žádnou obchodní školu, jako právě s tím, co dělám, vůbec nesouvisí. Takže jsem tak nějak neměla pořád jako ten label, že vlastně jako jo, děláte to dobře a tady tyhle věci, především She's Next by Visa, mě jako hodně tady v tom jako ujistili. Takže to vlastně, řekla bych, že sebevědomí té značky se tímhle tím celé jako dost sjednotilo a zvedlo. A myslíš to tak, jako, že se ti někdo všiml a vybral si, aby tě zařadil do tohohle projektu, nebo sama si jako cítila potom, že vlastně to má tu hodnotu? Já jsem vlastně do Vizy jsem se přihlásila sama. To na mě vyskočila jedna jediná reklama. A pak už nikde jsem to neviděla. Takže v ten moment jsem se tam jako přihlásila. Ten den jsem věděla, že jsem neudělala státnice z obchodního práva a tak jsme seděli s mojí kamarádkou, právě právničkou, u ní doma a ona byla jako, když nevyšlo tohle, tak prostě ta Viza vyjde, tak si tady sedni a piš tu přihlášku. Tak jsem si sedla a psala a fakt jsem to jako prostě splácala úplně jako za 5 minut a nějak to vyšlo, takže asi tím, že jsem to celé udělala tak nějak jako fakt upřímně a fakt otevřeně, tak si myslím, že na to nebyli úplně zvyklí vlastně v celém tom jako nastavení tady té... A klidně pojďme trošku jako víc do detailu. Jak jsi to vlastně udělala přirozeně? Samozřejmě ta značka je celá velmi přirozená, to jsme si i říkali, ale klidně nás jako proveď tím procesem, jak to vlastně jako probíhalo, protože oni ti samozřejmě dali i nějaký finanční obnos, že jo, na růst té značky, je to tak? Vlastně to bylo 700 000 ve službách. Takže my jsme si mohli vybrat vlastně, do čeho se chceme vrtnout, čím se chceme zabývat, kde chceme jít víc do detailu a oni v tomhle tom byli hrozně otevření a vlastně strašně podporující. Takže to bylo fakt super v tom, že a o tom jsem ještě vlastně nikdy nemluvila, takže to jsem ráda, že to tady spolu řešíme, protože já si myslím, že ten projekt je fakt jako super, že to dělají skvělí lidi, že to vzali jako fakt za správný konec a
myslím si, že když se do toho někdo přihlásí, i jako s méně rozjetou značkou, třeba po prvním roce podnikání, takže ho to fakt jako, že to přeskočí x kapitol, že vlastně tím, že se ten člověk začne potkávat s lidma na tak vysokých pozicích, ke kterým se prostě normálně nedostane, jako normálně s členkou správní rady ČSOB jsem vlastně měla jednu session, kdy ona jako nám pomáhala se spoustou různých věcí, kde já jsem si říkala, tyjo, nechápu, že takhle někdo jako přemýšlí, že to je vlastně jako nejvýše postavená žena ve jako finančním oboru v Česku a radila nám prostě jako 2leté značce a vlastně ona byla z toho nadšená. Takže to bylo vlastně ta obrovská přidaná hodnota celé tady té soutěže, že vlastně jako vezmou ty pravé opaky, ten jako maličký projekt a dají ho do rukou někomu, kdo třeba jako šéfoval singapurskému IBM jako x let. A to byl můj mentor, Mirek Hazer. S tím vlastně spolupracuješ do dneška, že jo? Přesně tak, takže a vlastně jako se spoustou lidí, jako doteď, když jako si vzpomenu na nějaký dílčí projekt, tak vím přesně jako komu se z nich ozvat. A vím, že jako budou rádi a budou to se mnou chtít jako... Takže vnímáš, že tohle byl vlastně ten z projektu, který vám dal fakt jako ten rozjezd? Asi ne rozjezd, protože my jsme v té době jako rozjetí už byli, ale bylo to takové jako dost vlastně hektické. Já jsem měla pocit, že jako dělám všechno furt a pořád. Že vlastně jsem měla pocit, že jako jsem úplně v takovém tom zápřahu a prostě jedu a táhnu tu obrovskou karavanu za sebou. A tak nějak jsem nedokázala jako ty dílčí odpovědnosti jako předat na ty lidi v tom týmu, i když jako měli jsme spoustu strašně šikovných rukou, ale nebylo tam tolik jako hlav, které by dělali jakoby i tu práci za mě. A to už teďka máme a je to super, jako když někdo přemýšlí za tebe. To je ještě mi řekni, protože vy máte část, že jo, firmy na Moravě a část máš tady v Praze, tak jak vlastně třeba probíhá váš pracovní týden? Jako jak si rozdělujete ty úkoly? Jak to řídíš? Máte třeba nějaké jako meetingy, jako pravidelný? Vlastně všechno má pod palcem moje ségra, takže... O to jsme se vlastně bavili, takže to má velkou část vlastně práce na starost. Přesně tak, takže vlastně kompletně celou tu výrobu. Já bych teďka mohla klidně odjet na 14 dní na dovolenou a vlastně na e-shopu a na objednávkách by se nic nezměnilo. Tam to vlastně už funguje komplet beze mě, což je obrovská úleva. A vlastně ty holky jsou v tomhle tom tak samostatné, že jako Veru to dokáže tak dobře rozdistribuovat, že jako já vlastně do té výroby vůbec nemusím zasahovat. Ale tím, že je to jako strašně napojené na mě, ta značka, tím, že jako prostě jednoduše, úplně v těch našich postech prostě musí být moje hlava. Tak má to prostě větší dosah, když jsi tam ty. Přesně, tak musím zajet i na tu Moravu. A já jako nedokážu být 14 dní v kuse v Praze. Já úplně vidím, jak jako mě to zesmutní vždycky. Že vlastně to město je takové strašně rychlé, uspěchané a všichni jako jedou prostě ten svůj jako tu svoji písničku furt dokola a já prostě potřebuju jako ve čtvrtek večer nebo v pátek ráno odjet na Moravu, aby tam ty 2 dny a pak na neděli se vrátit zpátky, abych chvilku byla i s přítelem. A tak nějak jako tohle se točím pořád dokola. Vlastně každý můj týden vypadá takhle. Takže co se týká té organizace týmu, tak to má všechno Veru. Jo, přesně. Ty do toho vůbec nezasahuješ? Do té výrobní části ne, ale potom je ta druhá část, která jako obsahuje vlastně celý ten zbytek, jako grafika, všechny ty projekty, které se teprve musí zrealizovat, různé spolupráce, projekty a to, co vlastně řeším já, je vlastně komplet ten vizuál a sociální sítě, které vlastně jakoby na které dohlížím já. Není to tak, že já bych jako dělala každý jeden TikTok, ale vždycky jako to jde nakonec přeze mě. Takže to jsou takhle 2 části rozdělené a je to super, protože jako kdybych řešila do dneška tu výrobu, tak jako zdaleka nejsme tam, kde jsme. Pojďme se ještě vrátit k těm projektům, kterým se byla součástí, což je i ta Jáma Lvova. Tak co tě přinesla vlastně účast tady v tom televizním pořadu? Asi mě to zbavilo takové té nervozity z jakéhokoliv vystupování, protože to byl vlastně tak obrovský drill, že vlastně si nedokážu představit, jako co by mělo být horší, jako že když tě
jako před desítkama kamer zkouší lidi jako z tvých fixních nákladů a jako strašně se snaží jako najít jakoukoliv chybu a jakýkoliv jako nesoulad. Ještě u toho musíš vypadat hezky, mluvit hezky a aby to dávalo hlavu a patu. Tak vlastně to mi přišlo, že vlastně byla taková jako nejtěžší zkušenost, kterou jsem jako doteď jako podstoupila a jsem hrozně ráda, že ji mám za sebou. Takže a pro značku? Jako pro takovou? Nejenom pro tebe osobně? Asi bez toho velkého útlumu, který přišel po Já měl Vové, bych se tak rychle nevrtla do něčeho, co jako by mohlo takhle vybouchnout jako Madony. Takže jakoby po Já mě přišlo tohle a kdybychom nebyli tak hluboko, jak jsme byli, tak já bych nezvolila jako tuhle tu trajektorii. Takže Jasně. kdyby to bylo jako, že jakž tak já bych byla OK, tak prostě jedeme dál. Ale tím, že to prostě fakt bylo takhle, tak pak já jsem věděla, že to prostě potřebuji otočit. No, ale byl to vlastně pro tebe zase obrovský jako náklad, že jo, finanční. Vložit zase peníze jako do nového produktu, tak musela se jako bojovat s obrovským stresem, ne? Jo. Nebo už jsi říkala, už jsme teďka tady, tak prostě už můžeme jít jenom nahoru. Ne, to jsem si neříkala. Jako měla jsem fakt strach, že lidi třeba nepřijmou tu kůži jako materiál jako takový. Že se to jako vlastně k vám třeba nehodí. Jo, přesně tak. Ale vlastně, když jsem se nad tím zamyslela jako fakt do hloubky, tak prostě to je materiál, který je tady s náma jako tisíce let. A tisíce let ještě bude, protože žádná veganská kůže není tak kvalitní jako opravdová jako kůže, která je prostě jako od těch jako prémiových dodavatelů. Takže myslím si, že vlastně ve výsledku, jestli máš jako jednu fakt pořádnou koženou kabelku, anebo jako 10 prostě z umělé kůže, tak vlastně je mnohem lepší, když máš jako tu jednu pořádnou. Takže jsem byla překvapená, že vlastně jako na první dobrou to vlastně ti lidi vzali tak dobře, protože já jsem nad tím jako dlouho uvažovala, že vlastně jestli to jako je v pořádku s našima hodnotama. A pak jsem vlastně došla k tomu, že jo, že jako to tak nějak jako patří k tomu řemeslu. A můžeme se třeba těšit i na nějaký jako mix těch dvou materiálů, se kterými pracujete dohromady? To je strašně dobrá otázka, protože já jsem to měla v plánu už u těch Madon. My jsme chtěli právě už u toho mít jako vnitřní kapsičku, která by byla háčkovaná, takové psaníčko, které si jenom jako vytáhneš, bude to na karabinku, můžeš se ho třeba vzít jako bokem, a nebo jsme právě na háčkované kabelky chtěli dávat takhle jako mini back charms z té zbytkové kůže, protože co si myslím, že je jako velká věc právě u kůže, když už se rozhodneš pro ten materiál, tak je vlastně nejlepší možná cesta spotřebovat úplně všechno, protože vlastně při kožedělné výrobě je obrovské procento vlastně jako waste, že 30 až 40% mě už jako upozorňovali dopředu, ať jakoby koupím navíc, že to se vlastně vyhodí. Ale tím, že pan Hein jako náš dodavatel je prostě boží. Dáme tady jeho fotku, jako, že to je takový bobíček. To je fakt jako, to je král. Tak ten byl hnedka jako, ne, prostě my to všechno spotřebujeme, nemusíte se bát, uděláme prostě nějaké menší kapsičky, vymyslíme nějakou jako malinkou věc, která bude jako, kdyby to slovo znal, tak řekne cute a prostě spotřebujeme všechno, takže ten to jako viděl zase z toho opačného hlediska, ať prostě fakt se zaměříme na to, co nám tam leží a jako nekupujeme další kůže zbytečně, protože všechno se dá spotřebovat. Takže jsi vlastně i na tom jako designu spolupracovala s ním? Že on ti třeba navrhl, jako jak to teda ještě spotřebovat? Jo, protože vlastně celé to jejich řemeslo je strašně komplikované. To jako není koupit si háček a klubíčko a jít si něco háčkovat, protože jako udělat koženou kabelku. To je taky pro mnohé komplikované. Ty to vidíš akorát velmi jednoduše už dneska. No, jako je to fakt náročné vlastně, jako celé to jejich řemeslo. A úplně jsem jako tolikrát smekala, že vlastně jsem nechápala, že někteří jako chlapi v té dílně se učili třeba u Mont Blanc. Aha, a jako já jsem říkala, cože, prostě tady ten pán prostě v těch teplákách tady jako vystřelává tu naši kůži, jako má tyhle ty zkušenosti. A pan Hein říkal, jo, to prostě bez toho nejde, jako my jsme jedna z posledních dílen v Česku, která tohle jako reálně umí udělat. Takže tak nějak spolíhám na to, že jako
ta jeho osobnost je pro mě záruka toho, že je to fakt jako kvalitní věc. Mm-hmm. Myslím si, že kdybych neměla tak jako dobrého parťáka, takže bych jako pomalej nabírala jako na jistotě, ale vlastně s ním je to super. A vlastně jako ty jsi neměla, jako mezi to účastí v té show a pak vlastně Madonou nebyl zase tak dlouhý čas, že jo, tam bylo pár měsíců. Tak jak dlouho ti vlastně trvalo najít jako takhle spolehlivého prostě výrobce? To byl dlouhý proces právě, jako nejdřív jsme museli začít fakt hluboce rešeršovat celý ten český trh, jestli tady vůbec něco takového je, jestli vůbec vlastně nám potom dokážou udělat jako ne desítky, ale když už tak stovky, protože i když jsem jako se toho bála, tak jsem potřebovala jako počítat s tím, že třeba by se to mohlo rozjet a na to nemůže být ta dílna úplně jako maličká. Takže tak nějak jako celé to nadimenzovat a celé to naplánovat vlastně zabralo nejdýl. Potom se to celé vzorovalo, ta kabelka za začátku vypadala úplně jinak, ale abychom tak nějak to všechno udělali co nejvíc ekonomicky, co nejvíc jako kvalitně, tak prostě jsme udělali jako některé jako shifts, které prostě se projevily i na vzhledu té kabelky. Takže zároveň si myslím, že vás to jako posunulo i trošku k jiným generacím třeba. Přesně tak. tak. Že fakt jako víceméně pro všechny. A... Přesně tak. To byla jako další věc, která mě úplně vyšokovala, že vlastně najednou se začaly ozývat jako maminky té naší cílovky. Jakože vlastně nás měli rádi už předtím, sledovali nás už předtím, ale jako háčkovaná kabelka prostě z látky jako není pro každého. Ale když jsme přišli s tímhle, tak já jsem úplně nechápala, jako k jaké generaci až se to dostalo. Že vlastně jako fakt dámy 60 plus nosí tuhle tu Madonu. Takže to jako to za mě je úplně, to bylo fakt super zjištění a jako s tímhle jsem fakt nekalkuloval dopředu. No a vlastně teď máme začátek roku, tak až celý uběhne, kde vidíš Adolfinátu? Jaké máte plány? Jako na tento rok. Na tento rok. Tyjo, tak těch je strašně moc. Ale tak nějak jako doufám, že celé tohle kožené portfolio zvládneme jako posunout a že tak, jak děláme háčkované kabelky, tak stejně dobře budeme dělat i třeba produkty z kůže a že budeme upozorňovat na to, že vlastně my nepřidáváme k tomu odpadu. My ho prostě umíme využít do poslední kůžičky. Takže udržitelnost bude velké téma. Určitě, protože za mě je to... Já, abych jako byla v pohodě vnitřně s tím, že dělám koženou kabelku, tak fakt musím vědět jako každý detail té výroby a být si jistá v tom, že vlastně to všechno děláme pořád v souladu s našima hodnotama. Takže doufám, že se nám to všechno povede s kůží, protože je to obrovská výzva, ale tím, že jsme našli jako super dodavatele italské kůže, která je, si myslím, jako v úplně top 5 jako v Itálii a myslím si, že jako spoustu značek na pařížské s ní pracuje, tak doufám, že jako to zvládnem, no. A kromě kožených produktů bude pokračovat i dál stálý sortiment? Jo, přesně tak. Budeme určitě přidávat jako háčkované věci, budeme přidávat i pletené věci. Snažíme se teďka zprovoznit pletací stroj z roku 82. Takže uvidíme, co na tom zvládneme vymyslet. Takže já se hrozně těším, že... Se nevracíte k tomu řemeslu vlastně. Přesně tak. Snažíme se jako z každé té části háčkované, pletené, kožedělné, jako v naší verzi z toho dostat to nejvíc. Takže doufám, že se nám to nějak jako povede, ale já se hrozně těším, až moje segra odmaturuje a až budeme takový vzkaz, Veru, a až budeme mít prostě jako 2 ruce a 2 hlavy na to být fakt jako full on a to, když jako na tom pracujeme obě dvě fakt na 100%, tak to jde vždycky znát, takže já myslím, že ona vždycky jako přijde ještě s nějakou další super věcí, takže si myslím, že třeba pletené šaty by mohly být taky super na léto. To by mohly.
Natálko, já moc děkuji, že jsi dorazila do mého podcastu a přeju Adolfinátě jen to nejlepší do tohoto roku. Děkuji moc, Debbie. Doufám, že se podcastu bude strašně moc dařit, protože Děkuju. myslím, že tady nic takového není a doufám, že to bude jenom quest. Moc děkuju. Moc děkuji, že jste podcast doposlouchali až do konce. Já se na vás budu těšit zase příště s další fashion ikonou a také děkuji partnerům podcastu Apart a Unlikely Store.